Dneska si ukážeme ty největší optické iluze v Minecraftu. Třeba dívejte se na tohle. Vypadá to jako nějaký malý tunel, že? Ale doopravdy tomu tak není. Podívejte se na tenhle první barák. Vypadá to jako normální baráček. Když trošku přiblížím, tak možná můžete vidět, že je něco špatně. No a když teďka vzlétnu a podívám se k tomu, tak to rozhodně vidíte. Tohle není úplně barák. A ani ten žebřík tomu nepatří. A další je třeba tady toto. Dívejte se. Když se na to podíváme, tak to vypadá, že ten prostředek je prostě níž než to ostatní, ne? Vypadá to, že to jde dolů, ale ono doopravdy ne. A tohle jenom začátek. Dívejte se na to, to je celé rovné. Tohle je asi jeden z nejlepších z nich, dívejte se na to. Vypadá to jako normální baráček, že? Nic zvláštního, ale pojďme schválně do něho. Měl bych zmášnout přece dvoj TV a měl bych jít rovně... Ale nejdu rovně. Tenhle barák je celý nakřivo, dívejte se na to. Když třeba dělám tady tímhle směrem, tak mě prostě z toho bolí hlava. Pojďme se s vámi podívat toho baráku, jak to udělané. Když tady to vypadá jak normální barák, ale když se takhle podívám, tak prostě je to zvláštní. A ten strom, prostě bolí mě z toho hlava. A já si myslím, že vás taky, takže pojďme dál. A z tohle se vám taky pořádně zatočí hlava. Dívejte se, jenom takhle krásně skočím a voilà. A hodně se to točí. A když takhle potom skáču, tak mi připadá, že se to prostě hýbalo. Že jak kdyby to šlo ke mně, že se to přibližuje nějak zvláštně. Tady máme tradiční drak iluzi. Vypadá to, že ten drak se dívá na nás. Ale když se budu hýbat, tak by se přece na nás dívat neměl, ne? Bude se dívat někam do prázdna. Ale když prostě budu takhle chodit kolem něho, tak to furt vypadá, že se dívá na nás. Dívejte se prostě na to, ten drak nás pořád sleduje. A až půjdeme na tuhle stranu, tak konečně zjistíme, jak to vůbec vypadá. Ten drak se dívá dokonce tady tímhle směrem. Nebo třeba tady tyhle liney, když se takhle na ně podívám, tak když trošku budu prostě hýbat očima, tak to vypadá, že se ty liney nějak hýbou. Že nejsou rovné, ale doopravdy jsou nějak prohnuté. Třeba dívejte se, jak teďka budu hýbat hlavou. Ty čáry najednou vypadají tak, že jsou prohnuté a ne rovné. A dívejte se, co je kolem nás, nás teprve čeká. Nebo dívejte se tady na tohle. Tohle vypadá, že je to vystouplé, i když doopravdy není. Je to sice v Minecraftu strašně těžké udělat, ale i tak to podle mě vypadá hodně dobře. A nebo dívejte se na tohle. Tohle doopravdy to Minecraftu funguje a myslím, že tohle bude fungovat úplně všem. Když se podíváte na tenhle obrázek a budete se třeba dívat vlevo nahoře a potom vpravo dole, budete takhle přeskakovat mezi tím obrázkem nahoru, dolů a tak dále, tak můžete vidět takové tmavé místa mezi těma spojema. A ty tmavé místa tam doopravdy nejsou. No a teďka poletím nahoru a jdu se na to podívat. A jak můžete vidět, nic tu není, je to všechno úplně to stejné. A už se asi blížíme tady k tomuhle, ty kráso. Jako další věc tady máme nějakou plošinku s vesničanem a s dýní. Vypadá to celkem normálně, ne? Co by tady mohlo být zvláštního? Já se schválně zkusím přiblížit Optifinem, tady toto tam asi doopravdy není. No pojďme se schválně podívat. On tam dokonce není ani ten vesničan, ani ta dýně, ale tohle tam je. Počkat, tohle dřevo, já jsem si myslel, že to je hlína. To vypadá jak taková ta hlína, co se nachází v tajgách. Nevím, jak to vidíte vy. Jako další věc, tady máme tu obrovskou věc, tu nějakou zvláštnost. A co tady můžeme vidět? No já osobně tady vidím prostě malého zombíka a potom jednoho velkého zombíka někde vzadu. Ale jak asi víte, jsou to optické iluze, takže to asi ono nebude. No pojďme se pojat schválně z jináčího úhlu. Jo. Jsou to doopravdy dva zombíci vedle sebe, s tím, že jeden je asi menší než ten druhý. Není? Je můžete vysvětlit, jak když jsou oba dva stejně velcí, protože jeden byl prostě menší než ten druhý? No dívejte se na to. To je prostě část té optické iluze. Jeden je malý, druhý je strašně velký, i když oba dva jsou stejné velikosti. Tohle teda velmi nice. Stejně jako tady toto. Vypadá to jako normální židle, která prostě má to opirátko tamhle vzadu. Ale když se projdu po tomhle, tak uvidíte, že to normální židle není. Sledujte. Budeme schválně takhle kolem toho a můžete vidět, že se to celkem mění. Ta židle se nedívá na nás, ale doopravdy je tady tímhle směrem. Prostě dívejte se na to. Jo, pojďme se schválně to podívat zblízka. Dívejte se na křivo. O ne, co je tady toto? Když se budete dívat na ty různé bublinky, tak vypadá to, že ty ostatní se nějak rozšířují, že jdou k směrem k vám, ale doopravdy je to prostě rovná plocha. Tohle vypadá taky hodně zvláštně. Začal jsem zase z toho motat hlava, no pojďme dál. O ne, zase další úhel pohledu. Tenhle to vypadá jako krásná jednička.
Že jo, pokud si myslíte, že to je jenom jednička, tak se mýlíte. Sledujte, co se stane, když se nám tady toto. Najednou je to dvojka. A když s vámi vletím, aby vám to ukázal, tak dívejte se. To nemá celkem smysl, protože z téhle strany můžete vidět jenom tady tyhle bloky, takže dvojku. A z téhle strany prostě jenom tady tyhle bloky, takže jedničku. Já si myslím, že tohle můžete udělat ve vašem survival světě. Vypadá to totiž celkem epicky. A myslím si, že byste nějaké kamarády to mohli nachytat. O ne, zase nějaký další trik. Takhle to vypadá, že to je prostě jenom jeden celek, ale dívejte se, když se pojďme mezi našeho úhlu specificky, když vletíme, tak jsou to úplně dvě různé části. Takhle nějak by to mělo vypadat. Jako další věc tady máme něco hodně speciálního a vy se teďka musíte soustředit. Jakmile to začne, bude tam zlatý blok a vy se musíte dívat jenom na ten zlatý blok, na nic jinačího. A pokud to správně uděláte, no uvidíte. Začínáme za 3, 2, 1, teď. Soustředte se na ten zlatý blok. Nedívejte se vůbec nikam jinam. No a teďka uvidíte, co se stane. Mohli jste vidět, že se ty červené a zelené čáry prostě protnuly a vytvořily v tom bílém sněhu takovou mřížku. A dokonce, jakmile nás to portlo zpátky sem do téhle bílé věci, tak se mohli vidět, že obrazovka byla nějaká divně růžová. To bylo hodně cool. Dívejte se, co se stane, když půjdeme dolů po tomhle žebříku. Budeme takhle a prostě se dívejte kupředu. Nekonečná stěna? Dívejte se na to, to prostě vypadá jak nekonečná stěna, ale jakmile vám ukážu, jak to doopravdy vypadá, tak vás to bude celkem šokovat. No a teďka se pojďte podívat, jak to doopravdy vypadá. Je to prostě takhle postavené. Mezi každým tím je mezera, tady nahoře jsou ty věci, co jste viděli, a když prostě jdete tady z tohle místa krásně dolů, tak to vypadá, že to je nekonečná stěna. Tohle už byste survivalu asi jen tak nepostavili. Nebo dívejte se třeba na tohle. Tohle vypadá celkem normálně, ale když se trošku vzdálíte, tak se vám může zdát, že jedna modrá je zelená a druhá je prostě modrá. Nebo aspoň takhle se to zdá mně, nevím jak vám. Ale normálně se podíváme, tak můžete vidět, že to jsou obě modré barvy. Tohle je jedna z dalších vypouklých iluzí. Tady se může zdát, že prostě to uprostřed je více vypouklé než ty ostatní věci, že se to přibližuje k nám. Ale doopravdy je to celé placaté. Kdybych třeba zkusil takhle se nějak hýbat, tak možná to vypadá ještě líp. Tohle si myslím, že musíte všichni znát. Nějaký divný kvádr, ne? Ta jeho horní strana spojuje tu spodní stranu, ale zepředu nebo zezadu, jak to má být. No doopravdy, se na to podíváme, tak sledujte. Tak je to prostě ve vzduchu a tady jenom takový malinký blok. O můj bože, můžete mi říct, co to je? Vypadá to tak, že se to celé rozdělilo na 4 různé části, ale doopravdy je to všechno to stejné. Takhle nějak to vypadá uprostřed. Dívejte se, tohle vypadá nějaká pyramida dolů. A dívejte se, prostě normální blok, nebo ne? Vypadá to trošku zvláště, že ano? Pojďme se třeba posunout dopředu. Asi můžete vidět, že tu něco nehraje. Jo. Tady jsou jenom 4 bloky a tady toto je hodně bloků. Ale když jsme se na to dívali z toho hlu, tak to vypadalo, že to je prostě pár malých bloků. Normální cílové schody si říkáte a nějaké ještě zelené divné schody, které jdou do nich? No, doopravdy tomu tak není. Dívejte se. Když vletím takhle krásně nahoru, tak můžete vidět, že ty zelené schody jdou prostě do neznáma a že to doopravdy nejsou cílové schody, ale mezi nimi jsou mezery. A ještě jsou to teda celkem obří schody. Dívejte se na tuhle prohnutou kostku. Ona ale doopravdy prohnutá není. Když se na ní takhle podíváme trošku z jiného úhlu, pořád mi to připadá, že se teda hýbe nějak zvláštně. Pořád mi to teda připadá, dívejte se i teďka dokonce. A můžete vidět, že to je úplně normální, že všechno je krásně rovné. Dá si, že mám taky nějakou iluzi. Vypadá to, že jste ještě nedali odběr. Doufám, že ta iluze není pravdivá. Tohle byly ty největší optické klamy, co v Minecraftu můžete najít. Já se s vámi loučím a bye bye.